Sběrací vůz, který má něco navíc. Pro maximální výkonnost a co nejkvalitnější krmivo. Pro použití při sklizni trávy a pro přepravu v řetězci při sklizni řezanky. To je kombinovaný vůz ZX od Krone. Konstrukční řada zahrnuje tři modely složným objemem 43, 47 a 56 metrů krychlových podle normy DIN. Lze si vybrat způsob vykládání buď s dávkovacími válci, nebo bez nich. Revoluční koncepce pohonu umožňuje dosud nevídané výkony a činí ze stroje ZX nejsilnější sběrací vůz na světě. Dvěstědvanáct centimetrů široké sběrací ústrojí EasyFlow sbírá čistou trávu. Díky konstrukci vodicí dráhy je chod klidný a opotřebení minimální. Prsty uspořádané do tvaru dvojitého V podávají rovnoměrně píci. Vnější část dopravuje píci směrem ke středu. Především v zatáčkách a na svahu je to velká výhoda. V prostřední části sběracího ústrojí se materiál opět roztáhne do šířky a je rovnoměrně podáván do řezacího rotoru. Výkonnost i kvalita řezanky jsou na vysoké úrovni. Otáčky hydraulicky poháněného sběracího ústrojí je možné regulovat manuálně nebo se automaticky přizpůsobují rychlosti jízdy. Přítlak lze regulovat elektrohydraulicky během jízdy. Zvedneme-li na souvrati sběrací ústrojí s aktivovanou automatikou, najede hydraulicky sklopná oj do předem nastavené pozice s větší světlou výškou nad terénem. Při spuštění sběracího ústrojí dolů se sklopná oj vrátí automaticky zpět do spodní pracovní polohy. Ohromný řezací a dopravní rotor je poháněný šestidrážkovým sdruženým řemenem. Pohon v hlavním kardanu má přetěžovací pojistku na 2800 Nm. Tak je možné přenášet výkon vývodového hřídele až do 400 koňských sil. Jedinečná koncepce pohonu vhodná i pro ty nejsilnější traktory. Díky prostorově úspornému pohonu prostřednictvím pásu Powerbelt a inteligentní planetové převodovce je rotor širší. To umožňuje větší průchodnost. Prsty s širokými plochami z Hardoxu dopravují píci mezi nože. Nejkratší délka řezanky je 37 mm. Při údržbě je možné kompletní nosník pod vozem vyklopit ven. Ke všem nožům je pohodlný přístup. Centrální řazení nožů po skupinách umožňuje využít všech 48 nožů, zařadit každý druhý nebo sklízet bez řezání. Pokud by došlo k ucpání rotoru, lze prostřednictvím ovládání z kabiny nožový nosník hydraulicky vyklopit z dopravního kanálu. Pomocí doplňkového systému Speed Sharp je možné za méně než 4 minuty nabrousit všechny nože. Díky broušení za studena nedochází k vyžíhání povrchu. Kvalita řezání zůstává stejná i při velmi dlouhých směnách. Snížení dna v přední části vozu ulehčuje transport píce do ložného prostoru a redukuje energetickou náročnost. Nakládací automatika řídí příčkový dopravník a stará se o rovnoměrné naplnění vozu až po horní okraj. Naklápěcí čelní stěna zvětšuje ložný objem při současném zachování kompaktnosti konstrukce. Existují tři polohy s různými funkcemi. Při nakládce je stěna v nastavitelné střední poloze. Jakmile je vůz v zadní části plný, sklopí se stěna dopředu a uvolní tak další prostor pro náklad.
Hmotnost nad ojí více zatěžuje závěs a zlepšuje trakční vlastnosti soupravy. V silážní jámě se čelní stěna sklopí opět dozadu a napomáhá tak vykládce. Zde se projeví výhody dvojitého příčkového dopravníku. Čtyři pevné řetězy s plochými články a s pohonem na obou stranách posunují píci ven z ložného prostoru, ať je jakkoliv těžká. Jakmile to zatížení dopravníku dovolí, přepne se pohon automaticky na zrychlený chod. Sklopná oj dokáže vůz vysoko zvednout. Tak je možné bez problémů projet jakoukoliv silážní jámu. Pro komfortní práci i za špatných světelných podmínek je ložný prostor sériově vybaven osvětlením. U modelů ZXGD ukládají tři dávkovací válce píci na silážní jámě v rovnoměrné vrstvě. Pohon je jištěn spojkou v hlavním kardanovém hřídeli. Maximální točivý moment a maximálně efektivní vykládka. ZX je koncipován jako dvouúčelový senážní vůz pro jeho maximální sezónní vytížení. Při použití vozu na přepravu řezanky je čelní stěna vždy úplně vpředu, aby poskytnutá ložná kapacita byla co největší. Velkým otvorem do ložného prostoru může řezačka vůz plnit velmi komfortně, buď zhora nebo zepředu. ZX nabízí celkovou dovolenou hmotnost až 34 tun. Sériové připojení vozu k traktoru je pomocí kulového závěsu. Tandemové nebo tridemové podvozky se širokými pneumatikami přenášejí hmotnost při práci na poli a jsou bezpečné při jízdě po silnici. Každý vůz ZX může být vybaven 30,5 palce širokými pneumatikami. Mechanické nebo doplňkové elektronické nucené řízení je šetrné k pneumatikám a porostu. Díky hydraulickému vyrovnávání náprav je stroj ZX vysoce stabilní a jízda je maximálně komfortní. Všechny funkce jsou ovládány s využitím IZOBUS systému, a to volitelným terminálem CCI 1200 nebo 800, DS terminálem od Krone nebo terminálem IZOBUS na traktoru. Doplňkový kryt ložného prostoru chrání před ztrátami píce při jízdě po silnici. Váha dokumentuje přepravené množství s přesností na plus minus 2,5%. Doplňkové pracovní LED reflektory kompletně osvětlí okolí vozu ZX za tmy a učiní z noci den. Ať ve sklizňovém řetězci za řezačkou nebo jako sběrací vůz, Krone ZX splní jakékoliv požadavky. Obrovský ložný prostor, neskutečná průchodnost, vynikající kvalita řezanky a rozsáhlé možnosti vybavení z něj dělají krále mezi senážními vozy.